Praha je stylové město a tak vám nesmí chybět z brusu nový díl našeho stylového City Looku. No a dneska to bude hodně o módě. V dnešních dnech samozřejmě probíhá také Fashion Prague Night, které se budeme účastnit, ale dnes tu budeme mít jednu zajímavou návrhářku, Helenu Mertlovou, která dělá opravdu překrásné společenské šaty. Podívali jsme se s Lenkou na příběh dalšího luxusního šampaňského. Uvítáme tady také designérku, která rozjela opravdu zajímavý fashion projekt. No a podíváme se také na to, proč upadá řemeslo, ale pozor, podíváme se také na to, proč vlastně stoupá znovu dál a lidé ho chtějí. Takže dívejte se na nás, protože v příští hodince to rozjedeme. Jak už jsem slibovala, je tu módní návrhářka Helena Mertlová, která je, jak bych řekla, já bych ji nazvala návrhářkou s lehkostí, protože dělá společenské šaty, svatební šaty, velké večerní, ale všechno je to opravdu o lehkosti a ženy si připadají jako víly. Dobrý den, Heleno. Dobrý den. Já už jsem vás představila jako návrhářku večerních šatů a společenských a svatebních šatů. Dalo by se to tak říct? Je to vaše určitě, portfolio? Určitě. Heleno, nejdřív se přesuneme trošku na začátek. Jak jste vlastně začala s návrhářstvím? Kdy jste si uvědomila, že teda jehla a niť je to vaše? No asi úplně od malinka šila jsem si na panenky, tak to začíná si u všech holčiček. Pak jsem začala, dejme tomu, v takových 10-12 už si šít na sebe. Samozřejmě to byla příšerná kvalita, ale bavilo mě to od malinka. A ještě teda, abych se vrátila úplně k tomu dětství, tak já jsem vyrůstala v krásném secesním domě, kde moje babička měla vlastně vyrůstala v prvorepublikovém období a měla ve skříních krásné hedvábné šaty z první republiky. Takže to mě hrozně jakoby inspirovalo a myslím si, že to je to, proč v tom vlastně pokračuju a ty moje modely teďkon si myslím, že tam ten duch mají. Myslíte si, že prvorepubliková žena byla opravdu ten vzor elegance? No určitě. To si myslím jednoznačně a myslím, že se to i vrací. Že ta móda byla krásná, elegantní a přitom nebyla úplně zdobná, byla i praktická. Kdy jste navrhla svoje první šaty, o kterých jste si řekla tak a teď s těmihle šaty já můžu jít ven? Někam prorazit. Myslíte, jako když jsem byla ta 12-letá holčička? Ne, když už jste tedy byla jako o něco větší, možná jste začala už jako 12-letá holčička. Tak asi na střední škole. Hmm. To už jsem vyloženě si šila šaty pro sebe a vlastně jsem v tom i chodila. Ty lehké šaty samozřejmě trošku připomínají takový vílý styl. Je těžké v podstatě uchopit tu lehkost a transformovat ji do společenských šatů, protože většinou známe společenské šaty jako hodně těžké, většinou jsou z brokátu, z taftu a z podobného materiálu. Jak vlastně na lidi působí to, že si na sebe vezmou na gala večer něco opravdu tak hrozně lehkého? No já si právě myslím, že ty šaty, takový ty těžké šaty, které jsou plné půjčoven, tak ty se mi právě vůbec nelíbějí. Budu upřímná, nelíbějí a já jsem chtěla dělat něco úplně jiného. A vlastně během, dejme tomu, 5-6 let jsem se dopracovala k tomu, že ty šaty můžou vážit třeba jenom půl, já nevím, 20 gramů, 30 gramů, ale jsou dlouhé a jsou krásné, takže je to taková letitá praxe, kdy jsem zkoušela různý materiály, technologie, až jsem se vypracovala k tomu, že ty šaty můžete dát i do kabelky. Ono paradoxně se to nezdá, ale šaty z takhle lehké látky i spoustu věcí zakryjí, dá se to tak říct. Protože když jsou volné, když jsou nabírané. Máte pravdu. Jo, a je to hlavně o materiálu, je to hlavně o tom hedvábí. To vlastně je základ všeho, základ těch šatů musí být z hedvábí, protože ty šaty jsou potom lehké, vzdušné a vypadají luxusně. Jaká je taková ta vaše základní silueta, podle které tvoříte? Jednoznačně se musím držet tvaru ženského těla. Nemá cenu dělat žádný odchylky, být pokorná a vyloženě dodržovat pravidla, zdůrazňovat ženské tělo, nedělat žádné extravagance, to se nikdy nevyplatí. Takže silueta je jasná, štíhlý pás,
boky můžou být i větší, proč ne? Poměr pasu a boku je hrozně důležitý. Ono se dá říct, že ty šaty z těch lehkých materiálů jsou plné pohybu, protože jakmile se v nich, já jsem měla jedny, měla jsem tu čest mít jedny na sobě, a jakmile se v nich člověk trošku pohne, tak oni za ním vlají a vytváří různé tvary. Myslíte i na tohle při navrhování? Tak ani nemusím, on ta látka sama o sobě takhle pracuje, takže všechno je to základ, ten kvalitní hedvábný materiál, a pak vlastně můžete mít rozevláté šaty, ale můžete je mít i takové, aby vám rýsovaly postavu. Vlastně se s tím můžete docela vyhrát. Jak už jste zmínila, tak české půjčovny společenských šatů jsou plné těch těžkých rob. Jak vlastně zákaznice reagují na to, když objeví vás, objeví vaši tvorbu a ty šaty se vezmou poprvé na sebe? A je to úplně něco jiného. A mluvím tady také o svatebních šatech, protože většinou všechny svatební šaty jsou vlastně těžké. No právě, že jsou strašně překvapený, že vlastně mají krásnou dlouhou dobu, ale přitom je lehoučka. Takže každý je strašně překvapený a jsem někdy i docela ráda, když ta nevěsta si oběhne kolečko těch půjčoven a pak přijde ke mně a vidí ten velký rozdíl. Vy jste spolupracovala i s mnoha slavnými osobnostmi a vím, že vám stála jako modelkou také Bára Nesvadbová. Jaký se fotilo ve vašich šatech? Tak Bára je jako krásná žena, to je v podstatě modelka, že modelková postava, takže perfektní. Kdo je vlastně žena, pro kterou navrhujete? Jaká je její osobnost? No já si myslím, že rozhodně to musí být žena, která se nestydí za to, že je něžná, jemná, křehká. Rozhodně to nejsou ženy emancipované, když svým způsobem samozřejmě ta žena, která ke mně chodí, to někam, dejme tomu, dotáhla, takže je určitě inteligentní, ale nemůže být feministka, to určitě ne, ale vyloženě žena, která chce pozdvihnout ženskost, to znamená jemnost, něžnost, křehkost. Když zůstaneme trošku u těch svateb a těch šatů, protože opravdu vaše tvorba s klasickou svatební tvorbou absolutně nemá nic společného, je to opravdu něco nového. Jak vlastně se spolupracuje s těmi nevěstami, které k vám přijdou? A vymlouváte jim třeba, že to, že by třeba měli mít nebo že by neměli mít na sobě opravdu něco, v čem se nemohou celý den pohybovat? Jak se spolupracuje s takovou nevěstou, která objevuje vlastně ty vaše šaty, objevuje něco nového ve světě svatebních rob? No tak každopádně každá konzultace začíná tím, že chci vědět představu té nevěsty a pak vlastně mám vzorky v ateliéru šatů, a kdy my zkoušíme. Někdy je to hned, jsou to první šaty, které padnou. Někdy zkoušíme třeba i 10 tady šaty. Ale vždycky se tam najde styl, který se té nevěstě líbí. Takže je to spíš o tom zkoušení těch stylů, střihů, materiálů. Vy pracujete hlavně s hedvábím. Je v Čechách dobrá nabídka tohoto hedvábí? Nebo opravdu musíte sahat někde po látkách ze zahraničních veletrhů? No, jako v Česku se vůbec hedvábí, myslím, že nespracovává, takže látky vlastně dovážím z Itálie, z Portugalska. V Anglii mají taky dobré hedvábné látky, ale asi nejvíc teda se mně líbí látky z Itálie, které dokážou ty Italové už do toho hedvábí třeba dát ten stretch. Takže ty látky jsou stretchové, což je zvláštní, že jo? Ale jsou právě pohodlné, ale a pořád lehonké. Vaší předností jsou společenské šaty. Přemýšlíte, že byste někdy navrhla i běžnější konfekci? Ale já navrhuji i běžnější konfekci. Ale myslím v tom smyslu, jako dejme tomu, třeba v podstatě jenom se odprostit od těch společenských šatů a třeba zabrousit úplně třeba jenom do kalhot, nebo... Tak jenom do kalhot asi ne. Protože podle mě džínové kalhoty nic nepřekoná, takže nemá cenu. Jako takže nemá, ale to je hezká myšlenka. Nemá cenu, protože to prostě jako už těžko někdo něco lepšího překoná. No pravda, že teďkon mám i kolekci letních šatů, a to jsou letní šatičky, blůzky, sukinky. Nejsou to jenom společenské šaty, určitě tam mám i nositelné věci na léto. Já jsem si všimla, že některé z vašich šatů jsou velice variabilní a dají se nosit na více způsobů, bez pásku, s páskem, možná se dají i nějak nařasit. Pomáháte klientkám taky tomu, jak mají ty šaty nosit?
No určitě, to je důležitý. Dokonce máme šaty, které se dají nosit záda vepředu a předek vzadu. To je taky možný. Čekali byste, že české ženy jsou v tomhle směru odvážné? Nebo odvážnější než bývaly? No, odvážnější než bývaly určitě jsou. To jednoznačně, ale ještě furt si myslím, že jsou hodně konzervativní. Že by možná mohli víc popustit fantazii. Já vím, že vy jste popustila fantazii u jedných svatebních šatů, které byly úplně, ale úplně průhledné a modelka pod nimi měla jenom takové bodíčko. A mně se to strašně líbí, protože si myslím, že nevěsty by měly být odvážné, nebo české ženy by měly být trošku odvážnější. Tento model jste navrhovala jenom jako show model, nebo? No, jako show model. Já si myslím, že zase že to není ta svatba úplně ta vhodná příležitost, kdyby jenom ta nevěsta vlastně měla být v bodíčku. To bylo vloženě na focení profession, i když pravda, no, já myslím, že bych to asi nevěstě nedoporučila. Co vy sama nejradši nosíte na sobě, když třeba jdete do společnosti? No tak já se přiznám, že teda se mi stala teďkon věc, byla jsem pozvaná na vlastně zahájení Fabio Festu v Obecním domě. A já jsem si vzala opravdu dlouhou robu, červenou. Myslela jsem si Obecní dům, bude to jako luxusní záležitost. Já jsem tam byla snad jediná. Všechny ostatní ženy měly koktejlky, ba dokonce legíny. Já jsem byla úplně v šoku. Takže místo, aby se oni cítili špatně, jak jsem se cítila já, protože jako já jediná tam měla dlouhý šaty. Takže já mám ráda dlouhý šaty, přiznám se. A já si myslím, Ivano, že na speciální události by ženy trošku měly dbát na ten dress code, měly by to trošku brát vážně. Já doufám, že vaše tvorba bude inspirovat k tomu, aby byly vždycky elegantní, aby se cítili pohodlně a hlavně krásně. Moc krát vám děkuji, že jste k nám přišla. Naschledanou. A vy se teď pojďte podívat, jak jsme s Lenkou objevili příběh dalšího luxusního šampaňského. Toto luxusní šampaňské nesmí chybět na žádné exkluzivní party. Oblíbily si ho hollywoodské hvězdy a i Madame Pompadour. To vše je moje Chandon, za jehož příběhem se teď pojďme podívat. Toto šampaňské zná na světě opravdu každý, ale ne každý už zná tu jeho historii, tak nám o ní něco popovídejte. Tak šampaňský dům Chandon je jeden z nejstarších šampaňských domů vůbec v Šampani. A založil ho bohatý měšťan z města Epernay, který se jmenoval Claude Moët. A on spojil vlastně svůj kratochvíli a koníček s biznesem jako takovým. On viděl velký potenciál právě v rozmachu a popularitě vína, které právě bylo tehdy objeveno v oblasti Šampaně. On v sobě probudil velkého obchodního ducha a už od roku 1748, pět let po založení, on ho založil v roce 1743, už se Moët Champagne stává oficiálním šampaňským královského francouzského dvora. A to opravdu trvalo tak krátkou dobu? Ano, Claude Moët projevil svého velkého obchodního ducha a za chvíli mu byla malá nejen Francie, ale de facto skoro i Evropa. On začal poměrně záhy, kolem roku 1750, vyvážet šampaňská vína do Velké Británie. Následovalo Německo, 1860 Holandsko a ku příkladu do Prahy, zejména do Čech, se dostalo šampaňské víno Moët Chandon už v roce 1791. Dalším velmi zajímavým člověkem, který rozšířil slávu šampaňského domu Moët, byla třetí generace Moëtů, jistý Jean Rémy Moët. On byl aktivní nejenom ve vinařství, ale i ve veřejném životě. On dlouho zasedal v městské radě města Epernay a dokonce 4 roky byl starostou města Epernay. A právě možná i tady ta politická dráha zapříčinila, že se stal osobním přítelem Napoleona Bonaparta, který nejenom ve vinicích, ale zejména v domě Moët Chandon 4x dlouhodobě pobýval. Takovou poslední třešničkou na dortu bylo to, že on měl dceru a za tou dcerou mu kolem roku 1830 začal chodit jistý Pierre Gabriel Chandon. A víme asi všichni, jak to dopadlo, protože my jsme se do roku 1833 jmenovali Moët Champagne a od roku 1833 už jsme Moët Chandon Champagne. Takže tady ten člověk právě zapříčinil to, že přinesl nejenom další vinice, ale ve své podstatě se zapříčinil dalšího rozmachu šampaňského domu, protože byl schopen vyvážet šampaňská vína už za hranice Evropy do Severní Ameriky a zejména do jihovýchodní a východní Asie. Pierre Gabriel Chandon vedl šampaňský dům s synem Jean Rémy Moëta, Victorem Moëtem, a v roce 1869 vytvořili blend, který byl vlastně oslavou známosti Jean Rémy Moëta s Napoleonem Bonaparte, a ten blend nazývali Imperiát.
a my tu recepturu od roku 1869 v nezměněné podobě používáme ve své podstatě dodnes. Jedinou změnou, která u toho nastala, bylo to, že dřív se šampaňská vína pila enormně sladká. Obsahovala 150, 200, někdy i 250 gramů cukru na litr nápoje. Dnes 90% produkce šampaně je v kategorii brut, to znamená v rozmezí 6 až 12 gramů na litr nápoje. No, začátkem 20. let přichází doba stříbrného plátna a tam Moët projevil svého obchodního a i marketingového asi i ducha. A to byl u Cormida jistý pan Vogu, který se rozjel do Ameriky a v Hollywoodu se ve své podstatě stal dvorním dodavatelem šampaňského vína. Proto my máme někdy potěšení sledovat velikány filmu, jak konzumují už začátkem 20. století vína provenience Moët Chandon. Máme tu velmi zajímavé archivné ročníky. Prezraďte mi, proč jich tu máme? Tak jak jsem již říkal, Moët Chandon a vůbec šampaňské všeobecně o velkých emocích a prožitcích. A k dobrému vínu patří i dobré jídlo. A Moët Chandon v rámci celého světa založil projekt, který se jmenuje Privilege Club, kdy naši partneři, kterých je zhruba 100 po celém světě a řadí se mezi ně špičkové i michelinské restaurace, mají možnost si od nás nakoupit i vína, která už se standardně na trhu nevyskytují. Právě za tím účelem, aby k tomu vytvořili speciální meníčka a udělali párování dobrého kvalitního jídla s výbornými víny. Co to znamená být součástí Privilege Clubu? Tak v prvé řadě je to určitě exkluzní partnerství. Samozřejmě to spojení toho moderního trendu, samozřejmě šampaňské je dneska velmi oblíbené, k tomu párování vína s jídlem, kterými se určitě s naším šéfkuchařem Pavlem Sapíkem zabýváme již přes 7-8 let. A chtěli jsme něco, co nikdo nemá. Vždycky se o to snažíme a samozřejmě spojení s Moetem, který nám nabídl, že můžeme našim klientům nabízet tyhle ty exkluzivní ročníky, které samozřejmě jsme jediná restaurace ve střední Evropě, kde můžou naši klienti ochutnat tyhle ty exkluzivní záležitosti. Velké, hodně známé ročníky, které určitě svými terciárními tóny dokáže vyzdvihnout to jídlo, které my k tomu spolu s Pavlem připravujeme, tak je to opravdu neskutečný zážitek. Jaké exkluzivní ročníky tu ponukáte? Samozřejmě těch ročníků nám bylo nabídnuto zpočátku mnoho. My jsme zatím v té první fázi, kdy jsme se to chtěli trochu posát, šáli po ročníkách, což je 2004, určitě málo známá ročník 96, 95, tedy já můžu říct, že je velmi výborný, ročník 1988 a nejstarší zatím máme ročník 1978, což je zrovna můj ročník, ten máme Magnumu. V současné době trošku laborujeme s ročníky 52, 62, které jsou úžasně v kondici. Jaká je filozofie tvorby jednotlivých ročníků? U ročníkových vín je to stělesnění individuality toho daného roku. Je to, jak říká Benoît Gouas, náš sklepmistr, aktem svobody, kdy on si může vybrat na základě čeho a jak bude to daný ročníkové víno stavět a která vína do toho vůbec použije. A tím, že má na výběr 800 různých druhů vín, tak vždycky nalezne to, co bude správně reprezentovat ten daný rok. Dostali jsme se teda k degustaci. Co degustujeme? Tak prvním degustovaným vzorkem je vlajková loď šampaňského domu Moët Chandon. Jedná se o neročníkové šampaňské, které nazýváme Imperial. Právě to vymyslel Pierre Gabriel Chandon na počest svého tchána, který se zná s Napoleonem. A tady to víno ve své podstatě reprezentuje neročníkový styl tvorby vín šampaňského domu Moët Chandon. A to je, že víno by mělo být svěží, energické a správně vyzrálé. Jedná se o kupáž zhruba 60 šarží vín, z nichž velkou většinu tvoří Pinot Noir, zhruba obsažen 30 až 40%. Dále je tam obsažen Pinot Meunier, což je český ekvivalent mlynářka, také 30-40%. A zbytek tvoří odrůda Chardonnay, 20-30%. Jelikož se jedná o neročníkové víno a jeho primárním smyslem je, aby chutnalo vždycky stejně, musíme použít rezervní vína, kterých je v blendu obsaženo zhruba 30%, ale nejsou starší než 3 let, právě proto, aby byla zachována ta maximální svěžest. Vidíte, že víno je poměrně krásně nazrálé, nezraje 15 měsíců, jak tomu hovoří francouzský zákon, ale 27 měsíců. Má krásnou zlatavou barvu s velmi jemným, intenzivním perlením. Ve vůni cítíme citrusové plody, cítíme tam bílé květy. Závan trošku oříšku, to je právě ta krásná nazrálost. A když se napijeme, tak je to symfonie svěžesti, šťavnatosti, krásné nazrálosti. To je přesně
šampaňský dům a šampaňské základní víno na ročníkové Moët Chandon Imperial. A chutí velmi příjemně. Už podle farby je mi jasné, že máme něco nové na ochutnání, tak co to je? Opět se jedná o neročníkové šampaňské, to znamená víno, které vždycky by mělo chutnat stejně. Vidíme už podle barvy, že se jedná o šampaňské víno roze. To znamená, že pro výrobu toho šampaňského vína používáme jak bílé, tak i červené víno. Tato metoda se nazývá scelování vín a pouze v Šampani je tady ta metoda pro výrobu růžového vína povolena. Víno, ten blend, základní blend, obsahuje 30 až 40% Pinot Meunier, 40 až 50% Pinot Noiru. Právě ten Pinot Noir je z části zhruba z 1/3 použit jako červené víno při tom prvotním míchání a zhruba 10 až 20% Chardonnay. Vidíme, že víno má nádhernou lososovou barvu s úžasným perlením. Já si vždycky vzpomenu, když si přičichnu k tomuto vínu na své letní prázdniny, když jsem přišel do lesa a člověk tam může cítit nebo vidět a ochutnat ty maliny, ostružiny, jahody a jsou v něm cítit například i růže. A když se napijete, tak je to záplava intenzivních právě těch letních vůní a chutí. Vzpomnu si třeba na babiččin koláč švestkový. To víno je velmi hutné a krásně se páruje s jídlem. Tak do třetice všechno dobré, je to i v tomto případě? No, říká se to nejlepší nakonec při dnešní ochutnávce. Nyní máme možnost ochutnat už ročníkové víno. Jedná se o ročník 2004, což vůbec z hlediska Šampaně byl rok, který byl enormně dobrý a přívětivý z hlediska tvorby révy vinné a vůbec kvality vín, které jsme tehdy vypěstovali. A to se samozřejmě projevilo i na kvalitě toho šampaňského vína. My naše šampaňská vína ročníková tvoříme na základě takového mota, že to je takzvaný akt svobody, kdy my si můžeme říct, jakým způsobem chceme ten daný rok interpretovat. Vybrat ty správná vína, které namícháme dohromady a necháme je vyzrát do úžasného půvabu a elegance. Jelikož se jedná o ročníkové víno, tak ročníková vína by měla dle dikce francouzského zákona zrát minimálně 3 roky na kvasinkových kalech. Pro vaši představu, tady to víno zrálo 7 let na kvasinkových kalech a dalšího půl roku se mísilo s expedičním likérem. Toto víno už má nádhernou zlatavou barvu, velmi jemné a malé bublinky. Ve vůni je to úžasná záplava francouzského pekařství, briožka, oříšky. Pěkně přirovnal. Můžeme tam cítit určitě kardamon nebo vanilku. Ale neustále vidíme vzadu krásné minerální tóny nebo bílé květy, vůně hlohu a nebo nedozrálého ovoce. Chuťové pohárky, ty jsou zality extází krásných uhlazených noblesních tónů právě na zrálosti a určitý komplexnosti vína ročníku 2004. Je to víno, které má extrémně dlouhou dochuť. Já jsem se napil před zhruba 20 vteřinami, ale stále ho cítím v ústech. Je to víno, které se samozřejmě hodí párovat právě s pokrmy, kde si můžete dovolit, vzhledem k tomu, jakou má hloubku, jít i do složitějších pokrmů, krémových omáček a věcí s tím spojených. Cityluk jede dál, naše stylová pražská hodinka pokračuje. No a my už tu máme designérku Alenku Bělíkovou, která nás seznámí se svým zbrusunovým projektem. Ahoj, Alenko. Ahoj, ahoj. Ahoj, prosím tě, tvůj projekt More Than Religion. No. To je název toho projektu, o co se jedná? Jo, tak je to vlastně projekt, pod kterým je to taková platforma umělecká, pod kterou se združují, jako jsem já, designéři nebo módní návrháři, pak tam máme fotografy, modelky, ale máme tam i začínající žurnalisty a spisovatele a tak dále. Co tě vedlo k tomu založit tenhle projekt nebo úplně první podnět? No, tak to byla taková frustrace, protože když člověk začíná a dostane se k tomu stylem, jako jsem se dostala já, tak nemá moc financí na propagaci a vůbec na prezentaci. Mm-hmm. Ale ta prezentace, obzvlášť pro módní návrhářství, je prostě obrovsky důležitá. Takže já jsem utrácela docela dost peněz, ale pořád to bylo málo na to, abych si mohla zaplatit vyloženě profesionální třeba fotografa a celé studio a zaplatit
platit si vizáž a vlasy a styling, tak ta moje prezentace prostě nikdy nebyla dobrá. A já mám věci, které jsou opravdu jako luxusní tím zpracováním. Takže já potřebuju opravdu hezkou prezentaci. No a prostě když na to nemáte peníze, tak je to takový cyklus. A já jsem si říkala, no tak když takhle trpím já, tak musí trpět takhle začátečníci taky v různých oborech, nejenom v tom mém oboru. To jsem se tě právě chtěla zeptat. Máš pocit, že mezi umělci je většina těch, kteří začínali tak jako ty a kteří potřebují hodně pomoct? Určitě, určitě. A není to jenom pomoc finanční, ale potřebujete mít někoho, kdo vám poradí. A řekne vám, tak podívej se, tady jsou třeba různé soutěže, můžeš se přihlásit tady, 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 tohle ti doporučuju, tohle nedoporučuju, tady máš prostě možnosti, zkus to, to, to. Takže a to je hrozně důležitý, protože já si myslím, že tady je spousta lidí, kteří mají co nabídnout, ale neví, jak začít. A nebo nemají prostředky pro to, jak začít. Třeba i jako hloupá webová stránka, tak já jsem rok a půl jsem to řešila, než jsem konečně našla prostě program, kde to můžu udělat jednoduše, je to prostě user-friendly a vypadá to hezky. Ona spousta lidí ani neví, jak správně používat Facebook v tomhle ohledu, protože něco jiného je používat ho kvůli přátelům a něco jiného je používat ho kvůli PR. Přesně tak, no, je to úplně jiný. Člověk se tomu Facebooku musí věnovat opravdu každý den, je to hodně intenzivní práce. Stejně tak Twitter, YouTube, to jsou všechno nástroje, které můžou člověku hodně pomoci, ale musíte se tomu opravdu hodně věnovat. A tady na to já už mám někoho, kdo to umí, protože já to osobně neumím a slečna se k nám přidala do projektu a bude mi s tím pomáhat. Tak dejme tomu, že jsem začínající výtvarník a jak to funguje? Napíšu ti e-mail, že bych chtěla pomoct. No a řekneš, co děláš a jestli máš už třeba aspoň z jednoduchý fotky, tak mi pošleš fotky a já se na to kouknu, pošlu to ještě dalším členům, co máme, jestli když se mi to líbí nebo když třeba mám pochybnosti, tak to pak pošlu dál a říkám, tak co myslíš, jako líbí, nelíbí, zajímavý, nezajímavý, ale já osobně, protože vím, že kritika je prostě hrozně těžká a nechci moc kritizovat práci ostatních, které já osobně moc nerozumím, tak když najdu jednu jedinou věc, která se mi tam v tom portfoliu líbí, tak si s tím člověkem dám schůzku a kouknem se na to. A takže takhle to funguje. Já nekoukám na nejhorší věc, ale koukám vždycky na tu nejlepší věc, kterou tam prostě můžu najít. Pozoruješ už vývoj u těch výtvarníků a umělců, kterým pomáháš nebo kterým pomáhá tvůj tým? Pozoruješ i to, jak třeba oni v tomhle ohledu už rostou, protože se k ním dostávají ty potřebné informace? No tak my jsme zatím ještě teda hodně čerstvě. Začínali jsme fungovat asi před 2 měsíci. A takže tam ještě moc velký vývoj není, i když myslím si, že to, že mám možnost jít do televize a říct veřejně, co děláme, jakou máme snahu, tak to už je jako docela velký vývoj. A v rámci vlastně toho našeho projektu budeme vydávat online časopis, a kde teda budeme prezentovat práci těch jednotlivých lidí. A myslím si, že to je teda docela jako velký pokrok a vůbec ve snažení všech, protože si myslím, že vydávat nějakou ucelenou práci, která je dohledatelná, která bude prostě někde viset, pokud to půjde na věky, tak je dost velký kus práce. Je to docela velký pokrok. Když tebe přijdou, dejme tomu maličko zkušenější výtvarníci, co se týče PR a propagace, přijmou tu konstruktivní kritiku od toho vašeho týmu? Nebo dají si poradit vůbec? Protože někteří lidé si myslí, že vědí, co je dobré. No tak já mám štěstí v tom, že zatím jsem potkala všechny, kteří berou kritiku a berou to tak, že
To je určitá forma komunikace. Uh-huh. A já mám ještě mentorku, která mi pomáhá tady v tomhle tomu, která je opravdu hodně zkušená, Pavlína Loužeňská. A ona se živí marketingem uh-huh. a PR. Takže ona mi pomáhá v tomhle tom a já pak ty informace, uh-huh. které dostanu od ní, rozprostřu dál po týmu. A ty, kteří to nezvládnou, tu kritiku nebo ty nároky, které máme, tak prostě skupinu opustí. Tak to prostě je. Ale my jsme se dohodli takové to zdravé jádro, že prostě chceme odvádět špičkovou práci. Opravdu nadstandardní. Takže když někdo tomuhle tomu nechce se podřídit, tak jako tam pro něho prostě není místo, protože by ničil snahu a práci ostatních lidí. Ty už pracuješ v designu nějaký ten pátek a sama víš, že každý den přibývají nové tváře, nové talenty, noví lidé vycházejí z uměleckých škol. Jak ty vnímáš vůbec ten tlak a tu konkurenci, která tady vzniká? Jak vlastně funguje Modern Religion, aby v podstatě jsme my, běžní smrtelníci, našli ty správné designéry vlastně mezi tou kupou všech ostatních? No tak já si myslím, že největší asi problém je právě v tom, že jsou tady opravdu zajímaví designéři, kteří se nikdy ven nedostanou. A tak je to hodně limitující v tom, co třeba dělám já. Já když dělám kabelky a náhrdelníky, tak já přijdu do obchodu a říkám, tak já dělám kabelky a náhrdelníky a chtěla bych to tady prodávat. A oni řeknou, no a co máte dál? Protože kabelky to je prostě jako hodně malá část a my chceme celou kolekci. Takže v tomhle tom si taky budeme moct pomoct, protože když nás bude víc, někdo bude dělat šaty, někdo bude dělat kabáty, někdo boty, někdo klobouky. Takže vlastně můžete nabídnout celé to portfolio, které potřebují ty obchody k tomu, aby toho návrháře přijali mezi sebe. Přesně tak. A nejenom do obchodu, ale pak, když jsou různé akce, tak a přijedou tam nákupčí, tak ty taky chtějí koupit celé portfolio. Ty nebudou vybírat, jestli chtějí tady tričko nebo tady botu. Ty přijdou a řeknou, dobře, líbí se mi to a pak člověk může nabídnout víc. Alenko, můžeme se v dohledné době těšit na nějaký projekt Modern Religion, který vlastně bude více přístupný veřejnosti a který se více veřejnosti představí? No určitě. Tak ten časopis, říkali jsme, že to zkusíme stihnout do 1. 5. Upřímně nevím. Ale potom s Adamem Ptáčkem, který je tam v té skupině taky za designéry, tak já a Adam se teďka budeme domlouvat a budeme dohromady vytvářet kolekci, která bude pro mě, pro kabelky. On udělá vzor, který já pak na ty kabelky budu vyrývat a udělá i vzor, který bude dovnitř do těch tašek. To zní úžasně. No, už se na to těším. Já ti moc děkuju a myslím, že ti děkuje i spousta mladých talentovaných lidí, kteří nevědí zatím, co se sebou a se svojí tvorbou a doufám, že si k sobě najdete cestu, abyste jim pomohli rozvíjet jejich talent. Děkuju ti moc, že jsi k nám přišla. Děkuju. No a vy se teď pojďte podívat na další talent ve formě pražského brašnářského ateliéru, který jsem objevila. Mají tam úžasné věci a hlavně dávají řemeslu zase úplně nový význam. Když jste si před 100 lety chtěli pořídit koženou tašku nebo opasek, museli jste jít k brašnáři. Dnes si lidé zajdou většinou do obchodního centra. Kde je ale ta originalita, osobní přístup a hlavně kvalita? Naštěstí si čím dál tím víc lidé uvědomují, že ručně dělané a originální výrobky jsou mnohem lepší volbou. Mnoholetou investicí a hlavně se v nich skrývá něco výjimečného, stejně jako v tomto brašnářském ateliéru v Praze. Jak dlouho se věnujete brašnářskému řemeslu? Brašnářskému řemeslu se věnuju v podstatě od roku 81, kdy jsme byli se spolužáky tehdy ještě na učilišti v Plzni. To bylo sice obuvnické učiliště, ale nicméně v průběhu těch let tak vlastně inklinujete k drobnostem, řekněme tohoto typu. No a z těch rukou vám to postupně potom začne padat samo.
Vy jste zažil takový, tak vlastně během té revoluce to, že ty řemesla upadávaly, lidé se víc stahovali ke konfekci, k takové té masové výrobě a teď se to zase znovu pomalu začíná vracet zpátky. Jak vy pociťujete tu změnu? No, můžu vám to povědět z té stránky, že naše republika nemá dorost, jo, který by vlastně byl vedený tady k těm řemeslům. Jo. To je otázka, kterou si musí položit i, řekněme, jiní lidé, kteří jaksi v tom mají podíl na tyhle ty věci. Ale jinak, co se týče nás, řemeslníků, tak si svůj dorost musíme vychovávat sami. Jo? Brašnářství je vlastně všechno jenom o ruční práci. Jak vlastně získáváte ty lidi, kteří to tady pro vás vyrábějí? Můžu říct, že řada lidí je z oboru. To znamená, že hledáme kontakty ve již dnes zrušených firmách. A v podstatě jsou to všechno dospělí lidi, vesměs nad 30 let. A nebo máme samozřejmě několik spolupracovníků, kteří dělali umělecký řemeslný školy. Jo, například někde v Liberci. Jak se vůbec jako běžní zákazníci nebo lidé vůbec, jaký teďka začíná být ten jejich vztah k tomu řemeslu? Protože teď je jakoby v módě mít všechno originální, mít všechno ručně dělané. Pocitujete vlastně to, že ty lidé se k vám zase opět vracejí častěji? Určitě. Pociťujeme to, nebudu mluvit jen sám za sebe, ale i za své spolupracovníky. Víme, že lidi jsou unaveni laciným šuntem ze zahraničí. Nebudu poukazovat na různé části světa, ale tak nějak všichni dneska víme. A takový ten návrat vlastně k řemeslům je v podstatě otázkou dnes už prestiže. Protože lidé si skutečně přejí kvalitní výrobky a to se, co se týče té zahraniční provenience, už dneska nedá zajistit. Lidi potřebují vidět, že ten výrobek je vyrobený českýma rukama a že vlastně tím, že si ten výrobek koupí, tak po nich i něco zůstane, protože naše výrobky v podstatě jsou i pro jejich děti a vnoučata. A to ty zahraniční výrobky od někud z těch východních částí bohužel nesplňují, když se vám to po dvou měsících rozpadá. Všechno rozpadá. Co všechno tenhle krásný brašnářský ateliér nabízí? Co všechno můžete vyrobit? Co všechno můžeme vyrobit? Můžeme vyrobit v podstatě vše, co se týče kůže, celou řadu dalších jiných věcí, protože pro nás pracuje v republice řada dalších řemeslníků, kteří sice nejsou z oboru brašnářského, ale jsou to třeba lidé, kteří zpracovávají kovy, kdy necháváme odlévat například spony, nebo pro nás dělají nástrojaři, kteří vyrábí vysekávací nože a tak dále. Takže vlastně jenom ta samotná brašnařina není o jednom člověku, je to o týmu lidí. Co všechno se skrývá za touhle jedinou brašnou? No, tak za tuhle brašnou se skrývá v podstatě minimálně 10 až 12 hodin ruční práce, protože my všechno děláme manufakturně. To znamená, když se na to podíváte, tak tady ta brašna je dělaná, ať se to třeba nezdá, z řádově 12, 15 typů komponent od různých výrobců. To znamená, že se na tom podílí opravdu 12 výrobců? No, je to neuvěřitelné, ale takhle malá dílnička, v podstatě jsme to tady počítali, má 150 komponent. Po 38 výrobců, jo. Takže se na to podíváte, tak tady máte jednu část kůže od jednoho výrobce. Rádi bychom to koupili v Čechách, ale na tuhle tu konkrétní brašnu jsme to museli přivést Itálii, protože v Čechách není výrobce, který by byla takhle kvalitní kůži. Bulldogy, ty bychom taky rádi koupili v Čechách, ale bohužel prostě jsme tady nenašli kvalitní, takže jsme taky museli koupit zvenku. Zipy jsou český, maximum se snažíme brát z Čech, ale bohužel ten sortiment je jaksi úměrný kvalitě
toho celého průmyslu, který vlastně dneska je v troskách, jo, protože vlastně všechny kožedělné závody zkrachovaly, jak to byl Kozák nebo někdo jiný. Takže vlastně třeba brokáty používáme divadelní, ty jsou dělané v jedný z posledních kalcoven v Čechách, kde se to dělá, jo, a takhle bych mohl pokračovat, ale tahle ta brašna vlastně je takový kosmopolitní výrobek, protože na tom vidíte v podstatě komponenty ne z Asie teda, protože tam opravdu ta kvalita je problematická, ale my to nebereme, ale z Evropy, to znamená český zipy. Co ještě bych rád vypíchnul, je, že například tyhle ty přesky jsou až 10x dražší než běžná přeska, která je vlastně k dispozici, protože my to odleváme pro sebe na severní Moravě, v takové rodinné slévárně, no a nejenom, že se to odlívá v té slévárně, ale ještě se dává práce galvanizérům, kteří jsou tady v Běchovici, kde se to galvanuje, takže se snažíme kolem vlastně ty dílny udělat takový prstenec českých řemeslníků, aby prostě ty lidi dostali práci. My tu máme ještě další malou tašku a vy jste mi řekl jednu zajímavost. A to je to, že dala tolik práce jako ta velká. No, my tady máme právě proto, abychom si to vysvětlili, protože je to s podivem, ale takováhle malá v podstatě taštička, o který by každý člověk řekl, no tak to je tak za 300-400, nebo jako, jo, což tam taky někteří si lidi říkají. Tak tato brašna, stejně tak jako tato, trvá 12 hodin na výrobu. Chodí k vám někdy zákazníci kvůli opravě výrobku, které si koupili u renomovaných značek, aby pak se jim jenom smějete? No, my se jim smějeme neradi, protože samozřejmě člověka to mrzí, ale chodí lidi opravdu a říkají, já jsem si koupila před řádově týdny něco u velmi renomovaných značek. Říkají, opravte mi to, mě ulítnul a teď můžu jmenovat zipy nebo prostě karabinky nebo tak. No a my to ani nejsme, zaprvé teda to děláme, ale i kdybychom to rádi udělali, tak na to v podstatě ty výrobky nejsou stavěny. Protože ten výrobek je záměrně stavěn na to, aby když se rozbije, tak byste si museli koupit nový. A když přijdete potom s rozbitým zipem a chodí nám sem ty lidi každý týden, podstatě, tak my nemáme ani šanci tu komponentu někde vzít. Jo? A pak bychom to opravili, vypadalo by to ošklivě. Takže v podstatě je mi těch lidí líto, ale říkáme jim, nechte si to opravit tam, kde jste si to koupili. A říkají, no, tak ale tam se na nás vykašlou a tak dále. Protože to jsou jenom přeprodejci, nikdo nevyrábí a všichni prodávají. My jsme se tady bavili už i o trvanlivosti těch výrobků. Vy jste mi taky prozradil, že máte svůj pásek kolik let? No já mám od Romana Tlustýho od roku, to nebylo 19, teď mi je 40, tak to je 21 let. 21 let a furt drží. No tak mám ho a pořád drží, mám ho pořád na sobě. Taková brašna prostě, to znamená, že když si ji pořídím, tak mám něco, čeho se dotklo nejenom 12 lidí, ale co trvalo udělat 12 hodin a je v tom nějaká duše. No, snažíme se o to, aby byla, takže doufám, že se nám to snad daří. Většina brašnářských dílen jsou vlastně individuality, jsou to jednotlivci, kteří prostě dělají v té své malé dílničce. My jsme to pojali jako společenství řemeslníků, což jako koncept je věc, kterou potkáte možná v Amsterdamu, v New Yorku, ale v Praze zatím nevím o někom podobným, že bychom měli někoho dalšího jako následovatele. No a zatím musím zaklepat na dřevo, to teda funguje. Já bych teda zaklepala na kůži, kdybych mohla, protože ta podle mě vydrží mnohem díl než dřevo. Cityluk už vyčerpal svoji stylovou hodinku, ale když se na nás budete dívat příště, uvidíte zde návrháře Martina Havla. S Lenkou už se stáváme trošku odbornice na šampaňské, protože tu bude opět zajímavý příběh jedněch bublinek. No a začínající modní návrháři se dozvědí o další soutěži, která jim opět pomůže o kruček blíž k jejich vytouženému cíli. No a samozřejmě vás budeme informovat, co se všechno stalo na Prague Fashion Night. Takže nezapomeňte se dívat příště s Lenkou Vacvalovou Cityluk.